Přátelé, Lenka Plačková nám vyčítá, že ji pořád nutíme zpívat, zatímco ona prý je hlavně dramatická umělkyně. Tvrdí, že její specializací na damu je dramatický přednes. Jsme řekli, tak si tady dneska teda něco dramatického udělali. Ona, že prý na potvoru zrovna nic nemůže, že prý by maximálně mohla přečíst nějaké slohové cvičení, které si měla kdysi vypracovat za domácí kůl. Tak aspoň uvidíme, jak Lenka Plačková umí číst. Já jsem si připravila můj životopis ohledem na umělecký vývoj. Narodila jsem se 17. září 1985 dvěma sympatickým rodičům. Maminka si mě hned od začátku velmi oblíbila. Koupala mě ve vaničce, kupovala mi hřechtačky a abych pila mateřské mléko té správné teploty, spala maminka každou noc ve sklepě na 7. schodě. Na základní škole jsem byla neobyčejně hodné dítě. Jenom v 7. třídě jsem se zamilovala do učitele občanské výchovy. Chodila jsem za ním po vyučování do kabinetu a on mi za to daroval krásné náramkové hodinky, pravé české primerosky. Jednou nás ale v kabinetu nachytal pan ředitel a aby pana učitele nezavřeli, musel emigrovat do Ruska. Tam ale znásilnil hluchoněmou a pak jí přerazil ruce, aby to nevykecala. Byl odsouzen k smrti na elektrickém křesle. V Rusku ale šetří proudem a tak ho prý k elektrickému křeslu jenom přivázali, připojili na něj kabely a pak ho umlátili klackem. Po základní škole jsem krátce chodila do školy pro děti se zbytky zraku. Po prvních zkouškách jsem však byla přeřazená do školy pro děti se zbytky mozku. Ani tuto školu jsem pak nedokončila, a tak jsem se rozhodla dát se na umění. V Praze na Barrandově se právě točil film Titanic 2, tak jsem šla za panem režisérem, zda bych nemohla hrát krásnou Rose. Režisér si mě prohlédl a řekl, že bych mohla hrát maximálně díru v lodi. Potom jsem se seznámila s banjo bandem a tam jsem se zeptala Ivana Mládka, jestli by si mě nevzal za ženu. Ivan Mládek se na mě zadíval a řekl, sice nic moc, ale na chatu to bude dobrý. Lenku Plačkovou požádáme, aby se s námi ještě zaspívala písničku Neopatrný křeček. Křečka z kutále se snáze do polí. Zdali pak se z křečku nezranil o plečku, zdali pak tě něco nebolí. Dopadlo to výborně, jsem jen trochu v šoku. Spravil mi to návrstek nějakého boku. Na kolejích nebudu už nikdy dělat opěk. Hleda bych měl na zádech podrazové stopky. Křečka z kutálem se stázu do polí. Zdali pak se z křečku nezranil on vlečku, zdali pak tě něco